Hello there, tady HeresyLord z Damiro.cz a chtěl bych vás upozornit na jednu věc, co se teďka blíží a dělám na tom teďka nějakých 20-30 hodin a musím říct, jo, právě máte na pozadí Minecraft, já jsem altabnutej, ale máte tam Minecraft a blíží se jedna věc, která je ohledně Minecraftu. Za prvý, zítra máte Minecon, kde bude hlasování o nového moba, plus bude nová pozvánka na jeden server, kde jsem začal hrát. Jak vidíte, na 1.19.2. A jo, server je kvalitně zpracovaný, je živý, je aktivní, ale není to žádný server, na kterém by hrálo tisíce lidí. Je to nováčkovský server, který vznikl před 2 týdny, a bylo to prostě nápad pár kluků udělat těžký opakuju, těžký survival. A vyšlo jim to. Je to bez modu. Mám tam Forge, protože to mám minimapu, plus tam mám podporu ovladače, plus tam mám ještě OptiForge nainstalovaný. Takže ne žádné mody, tak to nepotřebujete. Ale samotná pozvánka bude v sobotu, takže se na to těšte a to by bylo všechno pro dnešní krátké video.